Zdravím všechny fotbalové nadšence, dneska je tu tier list o AC Milan. Jako prvního začneme s Tomorim, za mě Tomori je prostě důležitý hráč. Za prvé je to nejlepší obránce AC Milan, bez pochyby. Za druhé, minulá sezóna byla extrémně dobrá a taky bych věřil tomu, že byl nejlepší obránce Itálie, možná ještě spolu s Bremerem v Itálii prostě zářil a je to skvělý hráč. Pak je tu Adli ho dáme zatím na pozici hostování, máme tam hráče jako Ketelare, Origi, pak tam máme Žirúda, pak tam máme Ibrahimoviče a vlastně na jeho pozici hraje Brahim Díaz a myslím si, že spoustu hráčů dokáže hrát v tom středu hřiště, když tu máme třeba Rébiče nebo Leo, taky tam dokáže zahrát Messi a že těch hráčů je spoustu, takže zbytečně ho mít někde na pozici těch náhradníků, za mě hostování by dávalo smysl. Pak je tu Bakayoko, zatím ho pošleme na náhradníka, ale ty výkony asi nejsou až tak ideální, za mě ta pozice náhradníka dává smysl, kdyby někdo vypadnul, třeba Benacer nebo Tonali, nebo nějakí jiní hráči, tak je to skvělá náhrada. Pak je tu Benacer, za mě asi pozice základní jedenáctky dává smysl, nikdo moc lepší tam není, asi Benacer bude často hrávat, protože Kessi vlastně odešel do Barcelony, což je taky jeden z důležitých hráčů, nebo byl to důležitý hráč AC Milan, takže ho nahrazuje, bude nahrazovat Benacer. Pak je tu Brahim Díaz, asi bych řekl, že to bude jasná pozice základní jedenáctky, celkem dobré sezóny předvádí v AC Milan a dost se mu tam daří. Pak je tu Krunice asi pošleme sem na tu pozici náhradníků, taky 26letý hráč, který bude spíš v pozici nahrazovat ty hráče v základní jedenáctce. Pak je tu Pobegu asi přesuneme na pozici hostování, tady nevěřím tomu, že by si až tak často zahrál. Sále Marquez dáme ho na pozici náhradníků, ten v minulé sezóně hrával celkem dost, ale myslím si, že minimálně Mesiáš zatím podává lepší výkony a myslím si, že bude hrávat častěji. Pak je tu Tonali, otázka jestli ho... Ideálně, kdyby tady byla kategorie, třeba ho dát mezi tři důležité hráče a základní jedenáctka, tak to by se mi líbilo nejvíc. Bohužel ty hráči tři důležití tam musí být pouze tři, takže zatím ho dávám do základní jedenáctky, je možné, že ho ještě přesunu výše. Pak je tu Ketelare, myslím si, že minimálně pozice náhradníka zatím je možná, nevím jak by dokázal zahrát třeba na té pravé straně, jestli by tam hrál solidně, to ještě nevím, kdyby ano tak a hrával tam dobře, tak samozřejmě může jít klidně do základu, ale zatím nevím, spíš bych řekl, že on by mohl hrát tu pozici právě útočníka a možná klidně by se mohl stát i nějakým středním ofenzivním záložníkem. Pak je tu Maignan, tady bez pochyby musíme ho dát třech důležitých hráčů, dokonce se mu podařilo se objevit v nominaci na Zlatý míč, což nevím, jestli je to úplně zasloužené vzhledem k tomu, jaké jména tam chybí, ale byl úplně neuvěřitelný, minimálně ohromně důležitý pro AC Milan. Pak je tu Žirúda zatím dávám do základní jedenáctky, taky je to hráč, který je pro AC Milan důležitý, střídá se tam občas s Ibrahimovičem a teďka tam bude mít celkem konkurenci v podobě Origiho a Ketelareho. Pak je tu Ibrahimovič, prostě to je zabiják. Ve 40, nevím jestli už 1 letech, nebo 40 letech, prostě hraje pořád neuvěřitelně a je pro... taky AC Milan jeden z klíčových hráčů, protože minimálně co se týče kabiny, on to tam prostě dokáže podržet, i když tak často nehraje, tak drží ten tým. Pak je tu Lazetič, to je hráč 18letý, takže zatím ho dávám na pozici talenta, je možné, že třeba vystřelí a bude hrát dobře. Pak je tu
Leo dáme rozhodně do klíčového hráče. To, jaký impact měl pro AC Milan minulý rok, bylo něco fakt skvělého. Dával góly, dával asistence a ten hraje jakože hodně dobře. Je to v podstatě levý křídelník, který nemá problém s míčem, dokáže si obehrát i pár hráčů a to se mi na něm velice líbí. Pak je tu Mesiáš, zatím ho dáme na pozici základní jedenáctky, je to hráč, který hrává na té pravé straně, na tom pravém křídelníkovi. Origiho zatím posuneme do náhradníku, ale myslím si, že ten bude hrávat celkem často. Třeba když bude AC Milan prohrávat 1-0, tak tam pošlou Origiho a ten umí rozhodovat zápasy, takže tento klidně může rozhodnout. Ještě myslím, že spolu s Ketelárem se tam budou asi často střídat na té pozici s tím, že známe Ibrahimoviče, známe Žirúda, že je možné, že by tam u nich mohlo přijít ještě nějaké zranění, taky to nejsou už nejmladší hráči. Pak je tu Rebič, asi ho dáme na pozici základní jedenáctky, zatím hraje na tom hrotu, takže uvidíme, jak často tam bude hrávat. Já si myslím, že jeho pozici bych viděl spíš na nějaké té pravé nebo levé straně, na nějakých těch křídlech, kdyby třeba Leo se přesunul na tu pravou stranu, Rebič by hrál na té levé straně, tak to si myslím, že by pro ACčko mohlo být celkem ideální možnost a uvolní se tam místo pro ty hroťáky. Pak je tu Mirante, zatím přesouváme asi na pozici náhradníka, je to prostě třetí golman, takže asi to dává smysl ho tady dát. Tatarusanu ho přesuneme na pozici náhradníka, je to obránce, který... Kurva... Pak je tu Tatarusanu, za mě pozice náhradníka dává smysl, je to druhý golman, který má stále kvalitu i vzhledem k jeho věku a podle mě, kdyby se zranil Maignan, tak ho dokáže velice dobře nahradit. Pak je tu Baloture, levý obránce, který asi bude zaskakovat po případě za Hernandeze, kdyby Hernandez se zranil. Takže to je mladý hráč 25 letý, který ho může nahradit, samozřejmě ten náhradník asi není úplně ideální, samozřejmě chtěl bych tam vidět asi někoho lepšího, minimálně kdo by ho mohl lépe nahradit. Taky samozřejmě Kalulu si myslím, že dokáže zahrát na té levé straně, takže to je možná jedna z variant. Pak je tu Calabria asi půjde sem do základní jedenáctky, o tom asi není úplně pochybení, Calabria je dobrá varianta na tu pravou stranu, ale tam, kde má podle mě AC Milan ještě slabiny, tak se řadí i ten pravý bek. Pak je tu Florenzi, posuneme na pozici náhradníka, to si myslím, že dává smysl za Calabriou, už to není nejmladší hráč. Pak je tu Hernandez, Theo Hernandez je pro AC Milan důležitý, už dlouhodobě ukazuje, že v AC Milan je prostě dobrý a předvádí tam dobré výkony jako levý back, on vlastně dokáže zahrát i pozici nějakého levého wingbacka, víceméně je prostě rychlý, má skvělé centry, má skvělé přihrávky. Pak je tu Kalulu a přesuneme asi do základu, myslím si, že dvojice Kalulu Tomori bude asi ovládat AC Milan, nebo převládat v AC Milan a pak je tu Kjaer, který za mě pozice náhradníka s tím, že je dost často zraněný. Mrkneme se na to ještě, Leo, pak je tu Tomori, Maignan, Hernandez, a pak kolik tady máme hráčů v základní jedenáctce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, což asi dává smysl, 9 plus máme tady 3 hráče, což máme 12 hráčů, 13 hráčů, kteří vlastně v plus minus budou hrávat tak nějak v základu, někteří ne tak často, třeba na pozici náhradníka, nebo třeba můžou být zranění, což třeba Zlatan možná, to je jeho případ, možná Žirúd taky, že jo, a uvidíme. Takže tak, to by bylo vše pro tohle video. Já doufám, že se vám video o AC Milan líbilo, popřípadě mi napište nějaký komentář, jestli byste to změnili, jestli byste ten tier list udělali nějak jinak. Mějte se hezky a užívejte den. Čau čau.